Velký Himálaj. Masiv velehor v srdci Asie. Masiv nezemských rozměrů. V našich představách bližší vesmíru než zemi. Masiv opředený tajemstvím Shangri-Li a legendou o sněžném muži. To nesmírné horstvo v sobě zamyká propastný protiklad života a smrti. Na ledových vrcholech vraždí všechno živé mrazem a sněhem a řídkým vzduchem a stejným sněhem a vodou z ledovců dává život polovině Asie. Nebetyčné valy velkého Himálaje vzdorují příboji života z rovin Pandžábu od Gangy i ze střední Asie a zároveň chrání ostrovy života ve vlastním klínu. Teprve roku 1880 člověk dokázal spojit Kašmír s jízdnou silnicí s rovinami Pandžábu. Byla a je to cesta nebojácných. 300 kilometrů proniká bludištěm velehor, než překoná nejvyšší bod. Do roku 1956 to byl Banihalský průsmyk 3000 metrů nad mořem. Tři čtvrtě století kašmírská cesta nosila karavany lidí a zvířat jen od jara do podzimu. Pak se jim na půl roku schovávala pod sněhové laviny. Po stopách konvojů tady z jara a na podzim šlapou i Gudžárové, hosté, s kterými se na úzké jednosměrné silnici nepočítá. Celé léto pasou svá stáda na horských lukách. A na podzim se jako tažní ptáci stěhují do teplejších krajů nad Pandžábem, aby se vrátili do hor, až zase sejde sníh. Gudžárové mají i dnes chodit tam nahoře po starých stezkách. Ale strážcové silnice vědí, co je mrazivá podzimní vichřice na průsmicích. Když v prosinci roku 1956 zimní bouře pohřbili v lavinách silnici na Banihalu, poprvé se kivadlo konvojů nezastavilo. 800 metrů pod průsmykem, 2200 metrů nad mořem, tehdy indická vláda otevřela silniční tunel dlouhý 3 kilometry. Zimní izolace Kašmíru skončila. Ale i potom zůstala silnice do Kašmíru cestou statečných. Někde se po každém větším dešti sesouvá do propasti celý bok hory. Tady se původní silnice propadla o celých 400 metrů a s ní nejeden nákladní vůz. Ale konvoj se zastavit nesmí. Teprve v jižním ústí tunelu končí kilometry, na kterých porucha brzd a převodů znamená konec. Rychlý, strašný, neodvratný. Banihalský tunel je tečka za himálajskou anabazí lidí a strojů. A za ním... Je-li kde na světě rád, je to zde. Je to zde. Je to... To mughalský císař Aurangzeb velebí líbezné údolí pod osmitisícovým obrem Nanga Parvat slovy, jež jeho otec Šáh Džahán vtesal do mramorových krajek červené pevnosti v Dilí. Zpívá o zemi, kde slunce mění mrtvé ledovce v prameny života, jež padají v kaskádách filtrem lesů na pomoc lidem tam dole v Kašmíru.
přemožené ledy Himálaje ženou mízu do větví horských smrků a cedrů ve výši alpských a tatranských vrcholů. Dávají krásu a vůni bokům velehor, dávají práci člověku. Do rudných pokladů v tom nezměrném věnci hor ještě lidská ruka nesáhla. Zatím jen lesy jsou v Kašmíru největším darem přírody. Bez dřeva a horských lesů by se život v údolí zastavil. Voda sytí a napájí kašmírské lesy. Voda jim otvírá cestu do údolí. A na té cestě svlažuje z jara terasy rýžových polí. Není tomu tak dávno, co tady všude jen gůdžárové pásali svá stáda kos. Dnes ustupují polím do strání. Kašmíru, v jehož dějinách hladomor zabíjel víc než války a zemětřesení, stále přibývá lidí. Kde pro ně vzít dost rýže, když půdu v údolí nenastavíš? Indická vláda přivezla do Kašmíru nové osivo, proslulé Pady 3037, výpěstek sovětských šlechtitelů. A stalo se, čemu nikdo nevěřil. Nová rýže zraje a dává nevídanou úrodu 2100 metrů nad mořem. Tam, kde se jarní bystřiny vybouří poslední peřejí a nechají za sebou jen řečiště bludných balvanů, tam visí na stráních podhorské vesnice Kašmíru. Jsou jako vzpomínka na zašlé věky, jako obrazy starých mistrů. Lidé bydlí, oblékají se a jedí z toho, co jim dá les a pole. Vaří v nádobách, které se zrodily na praotci hrnčířských kruhů. Je to víc káča než hrnčířský kruh. Mistr dá napřed sílu svému prakruhu a potom vloží svůj vtip a dovednost do kousku hlíny. Jako za časů, kdy do Kašmíru připluli z Panžábu po řece Džehlamu vojáci velkého Alexandra. I když Kašmír vyznává víru prorokovu,
přijal v architektuře himálajský slov. Ale jeho mešity jsou stejnou baštou středověku v myšlení lidí, jako mešity v daleké Mekce a Marrakeši. Staletá vláda islámu nechala v Kašmíru 96% negramotných. Ale pak se tu stalo cosi neslýchaného. Ano, první volená vláda zdvojnásobila počet škol v Kašmíru. Například sem do Násnůru ještě nevede silnice, elektřina je v plánu až za 4 roky. Ale novou školu už mají. Dostali nového učitele. Není dost knih, není papír, inkoust ani pero. Chlapci píší na dřevěnou tabulku kolíkem namočeným ve zředěné hlince, tak jako kdysi u nás. Není dost peněz na školní lavice, na kamna, na sklo do oken. Ale škola tu je. V Násnůru středověk skončil. Je mnoho Násnůrů pod věncem kašmírských hřebenů. A je mnoho peřejí, jež hledají klid a spočinutí na dně údolí. Tolik vladařů a básníků je nazvalo rájem na zemi. Ale kdo z nich asi myslil na lidská pokolení, zamčená v Kašmíru krunýzem hor? Kdo z nich rozpoznal, co dala Kašmíru příroda a co tady stvořili ruce generací? Rok co rok tady lidé stavějí lávky a mosty stržené jarními přívaly. Brání se vodě, jež z jara zdivočí v řekách a smete všechno, co se jí postaví do cesty. A brání se suchu, když se řeky začnou ztrácet v lavinách kamení. Jsou v kašmírském údolí místa, kde člověk mění vodu a slunce a štědrost země v krásu, na kterou nikdy nepomyslil. Ženy a děti v Pampuru netuší, že tyhle něžné krokusy sloužily kdesi v dalekých světadílech za míru vzácnosti. Že pole u jejich vesnice jsou světovou pravlastí šafránu. Nikdo jim nikdy neřekl, že jejich šafrán přenesli do Španělska muslimští vojevůdci až v 10. století. A že teprve mnohem později křesťanský mnich propašoval v Duté holi cibulku šafránu z Tripoli do Anglie. Vědí jen, že jejich šafrán patříval Maharadžovi stejně jako půda a domy a řeky a lesy, jako celý Kašmír. Teprve v 47. roce se přerodil kašmírský svět. Vláda řekla, že půda patří těm, kdo na ní pracují. Půda a všechno, co na ní vyroste. I šafrán. Je rudé čili, jež na sklonku léta pokryje v Kašmíru střechy domů a břehy řek, sklizená pole i přídě lodí. Čili je pálivá paprika, bez níž se neobejde žádná indická kuchyně. A je to záplava rubínů, jež s rukou člověka ověnčí tvář Kašmíru, než ji zastřou závoje podzimní mlhy. Ano, voda z ledovců nás dovedla kaskádou života až do rovin Kašmíru. Jen těžko se nutíme do představy, že ve stejné nadmořské výši je u nás doma vrchol Sněžky, že jsme stále ještě 1600 metrů nad mořem. Z obzoru nahlížejí do údolí jenom předhoří masivu Himálaje, ne vyšší než 4500 metrů. Jakoby je se někdo postavil jen tak,
pro ozdobu. Jsou jako líbezná kulisa. A divadelní kulisu připomíná i starobylé městečko Bičbihára. Voda a dřevo mu vtiskly svá mateřská znamení, jako poznamenali celý život Kašmíru. Ten tam je staletý poustevnický klid Bičbiháry. Nová asfaltová silnice si sem natáhla páteř od Serpentin pod Banihalem. Na autobus, elektřinu a ruch konvojů si tady dávno zvykli. Ale přímo na kraji silnice se Bičbihára brání všem novota. Vedle starých dřevěných domů rostou sice nové, ale vracejí se k tradičnímu dřevu, jako by se nemohli rozloučit s půvabem řezbářských ornamentů. Poskočí opatro nad staré veterány a tváří se, jako by tu stáli stovky let. Řemeslníci a kramáři dál vysedávají po staru v otevřených kráncích. Ti mladší si hledí obchodu, dětkové, kteří si na počest proroka barví vousy do zrzava, klábosí z dlouhé chvíle u vodní výjimky. V lidském díle, zvicích a obleku, v řeči i myšlení, tu bez hranic prolíná tradice s dneškem i s tím, co teprve klepe na dveře zítřka. A přece v každém městečku Kašmíru zapouští kořeny cosi nového. Panchayat, volená rada pěti. Je to vlastně tradiční indický orgán vesnické samosprávy. Mladá republika mu dala nový život a smysl, novou náplň a pravomoc. 400 milionů Indů, poznamenaných nedávným feudalismem, se v obrozeném Panchayatu učí rozhodovat sami o sobě. Jestliže je vůbec v Kašmíru místo, kam 20. století vpadlo beze všech skrupulí, pak je to srdce kašmírského údolí Srinagar. Vládní středisko turismu je branou, kterou sem vstupují tisíce hostů z ostatních končin Indie a ze všech koutů světa. Plochou starobylého Srinagaru se prohrnuly široké koberce asfaltu. Po něm si razí cestu do města století strojů a elektřiny a telefonu a rozhlasu a také bicyklů. Ulice nabírají nový rytmus, nesměle zrychlují tep. Srinagar se učí spěchat. Poprvé v dějinách Kašmíru tady vyhlásili pravidla dopravy. Na křižovatky postavili strážníky, do opasku jim zapíchli po černobílém deštníku. A tak si každý z nich nosí v poledne na břiše osobní příděl stínu a cvičí oběma rukama, jak káže dopravní řád. Bílá vozidla s písmeny UN připomínají, že také Kašmír, jako tolik nešťastných zemí na světě, je rozťat čárou příměří, kterou střeží komise OSN. I tady v zemi u nebe tekla krev, když mocní světa dělili Indii pod rouškou boje o víru. Indie přijala v New Yorku dočasné a trpké řešení, aby lidem v Kašmíru vrátila mír. Čas i tady léčí staré rány. Daleký svět pro mnoho čerstvějších zapomíná. A život Srinagaru zase běží ve starých poklidných kolejích.
tady, na vrcholu posvátné hory Šankaráčárja, nikdo nemyslí na čáry příměří, ani na vozy OSN. Sem se chodí jen ve chvíli, kdy se člověku zachce pohledu do jiné, romantické tváře Srinagaru, do světa turistů, rybářů a skromných zahradníků, do světa plovoucích hotelů a dřevěných samot, který se rozlévá od nábřeží až kamsi k horám. Ano, tady na nábřeží se ještě chodí a jezdí po zemi. Tam, za frontou půvabných domů na vodě, už se jen vesluje, sedí, leží. A celý svět pluje kolem vás. Klíčem k té vodní hříši snů a fantazií je dopravní prostředek téměř nebeský. Už protože jezdí tak blízko u nebe a vozí sebou svá vlastní nebesa na čtyřech sloupcích. Je to pověstná šikára, gondola kašmírských Benátek. Desítky šikár a veslařů čekají u břehu jezera Dal. Zvou a vábí měkkými poduškami i barvou baldachínu. Stačí jen vybrat si jednu ze šikár. Někdy ani nezbude čas na vybírání. Veslaři se vás zkrátka zmocní, uloží vás do podušek a celá vodní hříše jezera Dal se před vámi rozevře jako poutavý román. Jako film stejně romantický, jako neuvěřitelný. Hned na kraji jezera čekají houseboaty, rodinné hotely na pramicích, rovnou pod předními strážemi Himálaje. A kolem nich se co chvíli zarojí šikáry kramářů a ovocnářů. Vzpomněl jsi, že nemáš krém na holení nebo sušenky, potřebuješ cigarety, čokoládu, ovocnou šťávu nebo pastu na zuby. Všechno a ještě 100 jiných věcí ti dovezou až do okna houseboatu. Stejně jako ořechy, granátová jablka nebo plody lotosů. Květinář jezdívá jen jednou za den, hned časně z rána. Nevyvolává, nenabízí, nepřemlouvá ke koupi. Má své staré zákazníky. Vynoří se odkud si staju plného labirintu jezera Dal, rozveze svůj náklad jiřin, aksamitníků, laskavce a betunií a zase zmizí jako duch. Dvakrát denně projede kolem houseboatů i plovoucí poštovní úřad. Ale kdo pak by tady stál o zprávy ze světa? Pan pošmistr si tu jezdí jako na penzi vodní ulicí houseboatů srovnaných v řadě u nábřeží. Všechny se strojí do baldachínů a skýní dal na oknech, vemlouvají se ti do přízně, svými nápisy na štítech tě přesvědčují, že je dávno znáš, že právě po nich toužíš. I Rosemary má nápis To Let k pronajmutí. Na zákazníka čeká po celé měsíce i kouzelná plovoucí zahrada. Dokonce i Buckinghamský palác je k pronajmutí. On a všechny ostatní nápisem To Let lákají. Pojď, človíčku, zmuchlaný blázincem velkého světa. Tady máš balzám na nervy. Chceš zůstat v řadě s ostatními, na dosah briček, taxíků, parků a hotelů? Máš je mít. Chceš samotu pod horami? Chceš domov ve stínu topolů? Chceš mít denně pod oknem náruč lotosů? Nebo se chceš docela ztratit tam, kde je jenom voda a klid a převislé koruny vrhu? Stačí jen vyslovit přání a
to, co ještě před chvílí bylo domem u břehu, stane se tulákem vodní říše, vyhlídkovým autokarem, malým světem, který si pluje v tom velkém, ve vodním světě jezera dal, dokud nenajde koutek jenom pro tebe. Sem do tichých samot nedoletí ani vzdálená ozvěna rušných břehů. Jen čas od času zahlaholí nad hladinou chlapské hlasy a nedaleko houseboatu zkusí štěstí sympatičtí rybáři z jezera. Na svých loďkách žijí s rodinami po celý rok. Ryb mají v jezeře víc než dost, ale zákazníků málo. Lehčí je nalovit, než prodat. Nemají na růžích ustláno, ale žádnou legraci neskazí. Na blízkém jezeře Holkarsar rybáři neloví. Je to chráněná kachní rezervace, kam na podzim zalétají statisíce divokých kachen a hus ze středních oblastí Asie. Jen málo hostů zná kouzlo té chvíle na jezeře Daje probouzí nový den. Spí ještě celý Srinagar, dospávají i lidé na houseboatech. Ta jiskrná rána patří těm, kdo jsou nadalu opravdu doma. Rybářům, zahradníkům a obyvatelům toho, čemu se nadalu říká kitchen boat. Není na celém jezeře jediný houseboat, který by za sebou nevláčel přívěšek, nerozlučný jako siamské dvojče. Kuchyňskou loď. Bydlí na ní celá rodina majitele houseboatu. Pod střížkou na přídi je čistounká pícka. I když je jenom z hrnčířské hlíny a místo plotny má 4 otevřená ohniště, vaří se na ní pro hosty i pro domácí. A to je místo, které se nadalu probouzívá nejdřív. Vaří se raný čaj, aby stál na nočním stolku v ložnicích houseboatu dřív, než se hosté probudí. Ráno kolem našeho houseboatu mívalo své zvláštní půvaby. Samota kolem vlastně nebyla samotou. Daleko byl jenom rušný Srinagar. Náš houseboat stál uprostřed zahrad. Hned po východu slunce přijížděl na své malé šikáře soused Jamal, aby veslem pokropil svůj záhon zeleniny.
a Leila, mladší z jeho dvou žen, vyjížděla na krmení pro kozy a bůvoli. Bez kosy, bez srpu, bez nůše. Jenom s veslem a na stejné šikáře, jakou má táta Džamál. V houštinách vodních rostlin stačí vybírat, co zvířatům nejvíc chutná. Nouze tu rozhodně není. Od března do listopadu rodí jezero dal mnohem víc, než lidé stačí se sbírat. Dávno už je bílý den, když se za okny houseboatu objeví stařešina Džamálovy rodiny, dědeček Lasa. Sám neví, jak je starý. Po ránu si už rád přispí. Salám, salám. Dobré jítro, dědo. A pěkný den. S dědečkem Lasou se přihrne do zahrady celá rodina. Druhá úroda zeleniny je už dávno doma, až na pár rajských jablíček. Do zahrady se teď k podzimu jezdí už jenom na trávu. Houseboatem. Kam nás to vezou? Zastavte přece. Tak zastavte. Ach ano, všechno je v pořádku. Houseboat stojí na svém místě. Jenom sousedé pod okny stěhují záhon. Ovšem, celý záhon. Nepověděli jsme ještě, že ty nizoučké úrodné pásy kolem nás jsou proslulé plovoucí zahrady Kašmíru. Žádný z těch záhonů nesedí na dně. Pár silných chlapů je může odtáhnout kamkoliv, kam sahají vody jezera. Snad vás napadne, že když se tady někdo dopustí polního pichu, musí to opravdu stát za to. Místo košíku rajčat a okurek, hned celý záhon se vším všudy. Ale tady se polního pichu nikdo nedopustí. Každý ví, co to dá práce, než se takový záhon vybuduje. Dědeček Lasa měl rovnější záda a jenom trochu stříbra ve vlasech, když tyhle zahrady zakládal. Jak? Napřed mu ženy upletly dlouhé rohože z rákosí. Položil je na hladinu, zakotvil dlouhými tyčemi do dna a pak na ně začal nakládat bahno a vodní rostliny z jezera. Právě tak, jak to dnes dělají jeho vnuci a synové. Vodní rostliny se rychle mění v úrodný humus. Sázel do něho první zeleninu a znovu nakládal. Jeho plovoucí zahrada je čím dál těžší. Klesá stále víc. Jednou, až tihle chlapci dorostou, se ty záhony dotknou dna jezera a zapustí do něho kořeny. Spevní a zhoustnou, pod novými náklady vodních rostlin začnou růst do výšky. Plovoucí zahrady dědečka Lasy, obtížené prací tří pokolení, se promění v pevnou zem. Kořeny mladých vrpí zhutní a provážou a ochrání ji před vysokou vodou. Ten kus země, stvořený z práce a potu, bude dávat tři úrody do roka a bude dál pomáhat při dobývání jezera dal. Až se vás někdo bude ptát, kdo stvořil nejkrásnější kus kašmírské země, zapomeňte na legendy z Bible. Ta země vyšla z rukou Lasů a Džamálů. Je dílem člověka, stvořitele. Tady všude bývala před věky hladina jezera dál. Dnes tady člověk sklízí na poli plody své vlastní práce i plody práce mnoha generací, jež ta pole stvořili. Místo vody je tu úrodná půda a na ní pole a zahrady,
ale je topolů a remísky vrb, stojí tu celé domy. Na hranici vody a země vystírá nad hladinu popínavé keříky álu, tvarem okurky, chutí tykve. A rok od roku posouvá hranice nové pevniny. Tady jsou rozsáhlá pole pověstného čili, ukrytá v bludišti dalu. A právě tady rostou nejkrásnější květy Kašmíru, květy móvalu, pastva pro oči cizinců, koruna svatebních kytic, barva doperských pokrmů na vzácných slavnostních tabulích. Móval je kašmírský výpěstek laskavce. Ale ani teď půda, stvořená z vody, nerodí jen tak bez práce. Sedí ve vodě a žízní. A večerní píseň jezera dal, to je sbor vrzavých vahadel. Člověk tu hasí žízeň zahrad ve chvíli, kdy kašmírské slunce chodí spát. Až skončí práci, podstoupí obřad mytí a pak se obrátí tváří k Mekce, aby vzdal díky za dobré i zlé. Allah je nejvyšší, Allah je moudrý. Po celé týdny tě může nosit šikára vodními cestami jezera dal. Stokrát se můžeš důvěrně seznamovat s jeho zákoutími. A po 101. budeš bloudit kolem a kolem a své místo nenajdeš. Na někdejší hladině vyrostly tisíce zahrad, stovky domů, lesy vrb a topolů. A mezi nimi se kříží a proplétají cesty, jejich klid se navždycky ubrání hluku motorů.
Toulky po těch vodních cestách nikdy nezevšední. Jsou jako kouzelné zrcadlo, které důvěrně a beze slov vypráví o životě lidí z jezera dal. Každý průhled je jako stránka knihy, jako kapitola z dávných časů, jako námět z lidových pohádek. Je to i rušné místo, jež vypadá stejně romanticky jako celá říše dalu, ale tady pohádka končí. Každé ráno se sem sjíždějí zahradníci z celého jezera a z města sem přijedou hokynáři a překupníci. Ano, je to tržiště zeleniny. Tady končí práce a začíná obchod. Člověk je stále v pokušení, naladěn kouzlem té vodní říše, vidět jen krásu barev a tvarů, vnímat štědrost zahrad a hojnost úrody. Ale tady na vodním tržišti nejde o krásu ani o romantiku. Tady jde o rupie, ány a nové pajsy. Kdo z koho? Zelenina neživí bohatce. Tam v městě se snadno neprodává. Každý najápajs se v dlani třikrát obrátí, než se vydá. Kdo tady draze nakoupí, v městě neprodá. Někdy trvá smlouvání celé hodiny, ale nakonec se šikáry hokynářů vytrousí z tržiště svou vodní cestou do města.
I když se zdá, že vodní cesty jezera Dal nikde nezačínají a nikde nekončí, všechny vedou sem do staré části Srinagaru. Jakmile se sluníčko vymaní z raního oparu a vyšplhá po obloze, začne se tady život probouzet ve dvou patrech, na vodě a na souši. Lidé z pevných domů se chodí k vodě koupat a zbavovat prádlo špíny, ti z vodních domovů si chodí šlápnout na pevnou půdu, za prací, za nákupem, pomodlit se v chrámu, poklábosit s přáteli. Mají pravdu ti, kdo tvrdí, že starý Srinagar jsou Benátky Asie. Jsou v těch asijských Benátkách skutečné vodní tepny, kde je všechno v pohybu. Ale jsou tu i vodní čtvrti, kde se bydlí a pracuje, kde jsou hlavní překladiště toho velkého a starobylého města. A tady Srinagar není právě ze škatulky. Ale kde pak na světě se chodí v rukavičkách, na prádlo, cihly a dříví na pálení? Tady Srinagar žije svůj všední den práce. Všechny vody jezera Dal i vody z průplavů ústí do jediné ústřední tepny, do řeky, která je kolébkou Srinagaru. Indové ji říkají Jhelum, na anglických mapách ji nazvali Jhelum, ale v Kašmíru ji nikdo neřekne jinak než Jhelum. A je to řeka stejně slavná jako starobylá. Je tomu bezmála 23 století, co tudy připluli první evropští dobyvatelé, vojáci Alexandra Velikého. Po řece Jhelumu přijížděli do Srinagaru perští šachové i velcí Mughalové. Dřevěné jhelumské mosty byly slavobránami, jimiž město vítalo své vládce. Slavnostním vjezdem po Jhelumu v roji zdobených šikár zahajoval každého jara své kašmírské období vlády Maharaja Hari Singh. V létě panoval ve Srinagaru, na zimu se vracel pod hory do Jammu. Na jaře roku 1946 ho Srinagarští uvítali na Jhelumu naposled. Jammu a Kašmír už není jedním ze stovek feudálních států a státečků, vnitřně rozdrobených a zvenčí pokořených podanstvím britské koruně. Dnes je stát Jammu a Kašmír nedílnou součástí Indie, jedním z jejich federálních států, ve kterém žijí muslimové i hinduisté ve stejné harmonii, v jaké prožili 500 let před britským dělením Indie. Od nepaměti mají jiné starosti než spory o boha všech bohů. Svědčí o tom i nejstarší mešita v Kašmíru, chrám Šáh Hamadán. Dal ji postavit perský bádšáh Zainul Abidín roku 1420. Zvolil pro ní himálajský stavební soch
a na břehu pod muslimskou mešitou ponechal božiště hinduistů, aby podepřel v celé zemi ducha náboženské snášenlivosti. Kašmírské údolí zažilo mnoho otřesů. Hladomory, požáry a vzpoury proti feudálům tu stály tisíce životů. Ale pro náboženství se tu lidé nikdy nebili. Řeka Jhelum, srdce kašmírského údolí, je skutečně řekou života. A také řekou mladé indické svobody. Stojí nad ní jen jediný palác. Byl sídlem kašmírských maharádžů. Dnes v něm zasedá volená kašmírská vláda a parlament. Pracují tady představitelé ústřední indické vlády. Přes Jhelum se klene 7 dřevěných mostů. Ať vstoupíte do starého Srinagaru po kterémkoliv z nich, vpadnete rovnýma nohama do proudu života, který se tu v sevřených uličkách vaří a přelévá od rána do večera. Tady žije většina obyvatelů Srinagaru, tady je jeho mozek, jeho centrální nervová soustava. Kdykoliv vláda chystá nový zákon, volby či lidové slavnosti, vždycky chce napřed znát mínění města na konci 7 mostů. Starý Srinagar je duší celého Kašmíru. Starý Srinagar má ještě jednu tvář. Tu, která roznesla slávu Kašmíru po celém světě. Cudně ji schovává za stěny domů, za okenice dřevěných balkónů. A jen tu a tam ji poodhalí v krámcích, kde se prodávají výrobky lidových kumštířů. Není to jenom pestré hrnčířské zboží, to zná svět ze všech nejméně. Mnohem víc pronikla do světa práce lidových malířů. Všechny ty vázy, pouzdra a mísy jsou z papíroviny, směsi rozemletého papíru, rýžové mouky a klihu. A tohle jsou malé zázraky, jež z ní dovedou udělat kašmírští malíři. Z volné ruky malují tradiční vzory s motivem platanového listu, horských květů a ledňáčka z jezera Dal. A také naivní figurky převzaté z perských vzorů. Umění vyšívačů kašmírských šálů začíná v největší továrně Srinagaru, v přádelně Hedvábí. Tady se odvíjejí kokony borce morušového, kterého sem dali přivést z Číny vládcové Kašmíru před mnoha staletí. Staří hedvábníci dodávali ušlechtilý materiál nejslavnějším z lidových kumštířů Kašmíru, tkalcům a vyšívačům. Práci hedvábníků převzali stroj. A v dílnách starých mistrů dnes lidé pracují jako stroje. Lidé zapomínají, jak vypadaly staré překrásné ornamenty. Tradiční kašmírské vzory dnes vycházejí z českého Liberce. A ty nejvzácnější jsou už jen v muzeích.
Dnešní kašmírští mistři výšivky jsou stejně schopní jako jejich dědové. Ale nad nimi stojí obchodník, faktor. Takový, jakého znávali čeští tkalci v Podkrkonoší. Práci má jenom ten, kdo dělá rychle, pestře a lacino. Dnes se ve Šrýnagaru vyšívají i pestré plstěné předložky. Právě takové, jaké se suší po vyprání v řece na kamenných zdech nad Džehlamem. V nich kašmírský lidový kumšt našel nový tvůrčí výraz. A zůstalo ještě v Kašmíru umělecké řemeslo, které si zachovalo tradiční úroveň. Ano, tkaní koberců. Jen skutečný odborník pozná, který z nich tkali podaní Mughalů a perských šachů a který vyšel z dílny teprve včera. Pozná rok výroby podle sotva znatelných odchylek ve vzorech a v technice tkaní. Ale sotva by poznal století výroby podle prostředí v dílně. Tady opravdu zůstalo všechno při starém. Otec předspěvuje barvy nití a počet uzlů stalýmu, který se na tomhle stavu vplétal do osnov koberců už před 2-3 lety. A jeho synové, rozsazení jako schůdky podle stáří od 5 let nahoru, odpovídají tátovi sborem Ača, ano. Že by měli spíš sedět ve škole? Jeden z tkalců nám to vysvětlil. Kdo pak by potom vydělával? Když se kluk naučí číst a psát, do kobercárny ho nedostanu. Ne, nejsou ve Šrýnagaru jen chlapci ústavů v kobercárně. Mnohem víc jich chodí do školy a mohli by chodit všichni. Jedním z revolučních činů nové vlády byl zákon, který nabízí všem dětem v Kašmíru školní vzdělání zdarma. Od první třídy až po univerzitu. Je dobře pro ty z kobercárny, že další zákon brzy vzdělání nařídí. Ale co dělat, ze školy je to vždycky veselější než do ní. Zvlášť, když je přitom taková legrace. Jsme se to jen dostali. Je to snad procesí tajného spolku? Nebo průvod sehraný pro děti, aby se učili bát? Ach ne, nic takového. Tady je máte. Děvčata zdravá a plná života. Na školním nádvoří smějí odložit burku prokletí muslimské ženy. Žádná z nich už tu strašidelnou kuklu nenosí z přesvědčení. Ale tradice a přísní rodiče jsou zatím silnější než mladý a zdravý pohled na svět. Jen tady ve škole nikdo nepozná, která z nich vyznává proroka a která žije podle tradic hinduismu. Kdo poznal Kašmír, ví, že se tu staly hned 3 zázraky. Muslimské dívky jsou před kamerou a bez burky. Pustili se do sportu. A největší přelom bestaletých tradicí znamená prostá skutečnost, že muslimská děvčata rozbila zajetí Koránu, že jsou ve škole a učí se jako chlapci. A že jich je v nové vládní škole přes 2000.
je v nejmladší škole Kašmíru, která zbořila tolik tradic a přežitků, našla útočiště tradice nejkřehčí. Stará lidová hudba. Pokaždé, když skončí ve škole denní práce, zazvoní nádvořím ten zvláštní, nepopsatelný zvuk, kterým zní jenom jediný nástroj na světě. Sitar. Velký Himálaj a přestárlé tradice, feudální kníže a britské područí, to byla strašlivá pouta na rukou Kašmíru. Ale ten maličký svět v největším pohoří světa se nadechl mladé svobody. Indie mu dala turbovrtulová dopravní letadla a tunel pod Banihalem. Kašmírská vláda rozdala lidem půdu a přidala školy. Ví, že není trvalé svobody v zemi, kde umí číst jen 5 lidí ze 100. Stará zapomenutá země otevřela před 14 lety okna do světa a dveřmi teď pouští do údolí moderní průmysl. Československo staví u Šrínagaru novou cihelnu a brzo sem pošle továrnu na boty. Švédové dodali velkou truhlárnu, Maďaři montují hydroelektrárnu. Lidé, kteří byli ještě nedávno podanými velkého knížete, se rychle učí vládnout sami sobě i strojům. Podzimní Šrínagar a s ním celý Kašmír prožil jeden ze svých velkých dnů. Nejen proto, že přišla doba lidových festivalů, že vytáhla do ulic vojenská muzika, lidové soubory a davy lidí. Toho dne přeskočil Kašmír další překážku na cestě do našeho věku. Předseda vlády Džammu a Kašmíru načíná novou kapitolu v životě mladých. Slavně předal nejmladší generaci sportovní stadion pro 30 000 diváků. První stadion v dějinách Kašmíru.
době každá obec, každé městečko v údolí prožíval svůj vlastní festival. Byly to chvíle, kdy i většina žen odložila své tradiční závoje na znamení úcty a důvěry k vládě. Kašmír odhalil svou druhou ženskou tvář. V Kašmíru jen jediné místo, kde mohl festival vyvrcholit. Jezero Dal. Na podiu, na kterém se dával kašmírský maharádža, přijal hold sportovců Juvaráč Karan Sin, volená hlava státu. Tam, kde stávaly kordony knížecích stráží, se rozložili na břehu i v šikárách lidé ze Šrínagaru. Někdejší knížecí podívaná se změnila ve sportovní utkání. Alegorické lodi otevřely pohled do slavné minulosti i do blízkých nadějí. Neškolené soubory vyspívaly touhu Kašmíru po vzdělání, půdě a životě v míru. Byla to slavnost lidí pro lidi. Lidem pro potěšení se v Kašmíru dožilo našich dnů i dílo, které se netvoří v chvatu a pro dvě hodiny. Člověk je tady tvořil přes 300 let jen a jen pro radost očím, pro krásu, která se vyžívá tvarem a barvou, světlem a stínem, souladem s tím, co dala Kašmíru příroda. Mughalské zahrady. Ta zákoutí umocněné krásy nesou jména slavných mughalských císařů. Budoval je Džahángír, Šáh Džahán, jeho syn Aurangzeb a budovali je zástupy lidí, jejichž jména nikdo nezapomněl, protože je nikdo neznal. Ve stínu velkých jmen pro ně nebylo dost místa na stránkách dějin, nebylo pro ně místo ani v srdcích vladařů. Ale krása, kterou stvořili, přežila císaře i jejich věk. V kašmírském údolí našla domov i krása, která umřela se svým věkem, s duchem doby, která ji zrodila před tisícem let. Když chtěli archeologové porozumět kamennému dílu v Avantípuře, museli sáhnout do dějin Řecka, pochopit učení Budhovo a vyznat se v umění Indů.
Ale gréko-buddhistické umění je dnes Kašmíru cizí svým jménem, povahou, věkem i materiálem. Oč bližší je dnešní generaci jezírko mughalské zahrady ve Vérinágu. Nejen proto, že tu v hloubce 18 metrů pramení Džehlam, kašmírská řeka života, ani ne proto, že je to posvátné jezírko hinduistů. Kouzlo Vérinágu bude žít tak dlouho, dokud tu nevyschnou prameny živé vody, dokud v jezírku nevyhnou tisíce ryb, jejichž houfy omládnou s každým jarem, stejně jako větve staletých platanů. Vysoko nad Vérinágem, vysoko nad sedlem Baníhalu se zavírá náš kašmírský kruh. Zavírá se ve výškách, kam se odváží jen horští orlové a kosmatí horalé z Ladáku. Po jejich stopách se vydá i naše karavana. Samými vrcholy velkého Himálaje se rodí život Kašmíru. I pro ten nesmírný rámec velehor našli básníci a císařové tam dole v údolí zemský ráj, o kterém zpívali svému pokolení. Mughalové už nežijí pod štíty Himálaje. Nejsou v Kašmíru ani básníci, kteří by vyspívali mladou a svěží píseň díků vzdání. Sem k věčným ledům zhlížejí všichni dobří a laskaví lidé Kašmíru. Přejme jim úrodu a šťastné dny. Přejme jim mír, který je myšlenkou jejich pozdravu. Přejme jim, aby se kašmírský ráj císařů stal rájem pro všechny. Pro všechny.